Tak lidi, jsme na mapě Miráž. Vítám vás u dalšího dílu naší série kompetitivních zápasů, no a vyrážíme. Hello? Right. Aha, tak tady máme zase trošičku rozdílný plány. Půjdeme teda Bčko nakonec. Teda Ačko, no jasný, už jsem tady z toho zmatený. Ale jak to tu vypadá? Strach tady hele, z té pozice, ale já se vyběhneme. Oh. Sorry kámo, tohle jsem úplně neplánoval. Sexy tý, kdo na blend. Já mám strach z toho CTčka. Tohle to nebylo úplně nejvydařenější kolo. Nice. Kruci, tenhle ten týpek se nezdá. Fuck. Tenhle ten má headshot, no, tenhle ten dostal hlavu, škoda, nevadí. ...95 dostal mínus. Wow. Tak jo, půjdeme co? Já vezmu asi... Já vezmu nějaký deagle. Nemáme úplně nejhorší spawn, takže bych mohl... Smoking, sir. I smoke connector. Flanders. It's one way smoke. Half HP. A jo, ten v tom paláci je asi down. Stairs. I think that's one city, maybe. Can be city, yeah. City. Neumírej, kámo. Ne. Good job. Thank you. Tak jo, i když tohle to jako zrovna nebylo úplně asi good job. Do you want drop? The knife? Yes. Thanks. Tak, fajn. Já bych je celé ještě zkusil ten one way, ale tam je riziko, že... ...že vás tady vyběhnou, no. Dobrý, nakonec jsme přežili. Nevím jak, ale byl jsem teda rozhodně hodně lucky. Ale někdo? Let's go. Plenty. Tak jo, plan jde krásně na rampu, doufám. Jo, vypadá to, že jo. A tohle by nemělo být problém vyhrát, tady to kolo. Nice bro, dal mu nožík. Tak. Já bych si chtěl jít zastřílet na mid s VIPem, ale když máme AKčko, tak si ho necháme. Tu. Nebudeme tady zbytečně plítvat a ani stejně nemáme munici. Hele, ale co nám brání si jít zastřílet na mid, jo? Sice s AKčkem, ale... Co to bylo? Tu ramp. Well. Just don't die. Je tady nádherný smoke na hození granátu, který jsem netrefil.
Doufám, že ho nebudu pálit teďka. I threw the smoke, bro. Ale no tak. A jak mě sakra viděl? A tohle není dobrý. Aha. Fuck. No, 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 zajímavý. Rozhodně zajímavý. Ale já si myslím, že je čas na další jákáčko, protože na Vipo nemáme ani s Kevlarem. Oni taky nemají moc peněz, kruci. Jsem jim mohl poodropovat nějaký SMGčka. Let's go be. Jdeme mrknout na to B. Ups, dobrý. I can smoke... shop. No one on me. No, spíš market. Oh, to nemám rád, tady tohleto zasekávání se. Hele, hoši. A bombu si seberu sebou. Já doufám, že už tady nikdo... Aha. Já jsem myslel, že už tady nikdo nebude a on tady stál pořád ten jeden. No kruci, už jsem tady trošičku nakoupil. Vezmu ještě jeden ten. Hele, něco zkusíme. Napadla mě jedna věc. Což hádám, asi úplně nebude fungovat. No, nevyšlo to teda úplně podle plánu, ale... Sandwich, one sandwich. Kruci, nebylo tam. No tak, one is low HP, ten HP one. Sakra, jsem tam nemohl dát ten jeden hit prostě už. Dalo se to dát, no, kdybych nemyslel ten jeden uprostřed. Ale uvidíme, co týpci vymyslí. Přece jenom se pak budou ještě prohazovat strany, takže to není úplně ztracený. Počkat, tenhle dělá. Monsters. Nine bullets. Yes, try. No. Tak, máme na AKáčko. Já si vezmu ten kalach, no, zase. Let's go B, guys. Can we go B? Yeah. Oh, purple life. VP mid. I can smoke. I'm throwing a flashbang. Ale vážně, on tady čekal jeden v apech. Respektive na apech. Ok. At least to be.
Škoda, že mu nepomohl teďka, ale Natášek je... Nice. Akorát přiletěly gráty, no. Tak, já bych měl jít vážně někdy nějaký eko, ale tak se mi do toho moc nechce. Tohle to je ale poslední kolo, koukám. Ha. Ale... Aha. Dobrý, takže na peak rampy můžu zapomenout. Já jsem chtěl koupit granáda, jak jsem se překlikl. Two mil. No vážně, minus 40. Nice. One short. Ty, ale nevím, jestli nebyl v tom konektoru už. One jungle, one short. Škoda. No, 6-2, není to úplně dobrý výsledek. No, i když možná za ty T-čka, těžko říct. Zkusíme teď, uvidíme, jaký bude kolo za CT, každopádně to první. Jestli chceme tady jako něco zkoušet otáčet, tak bychom měli vyhrát. Ale zůstanu na. No, uvidíme. Nothing there, I don't hear nothing. I'll go away. People. Incendiary out. B. A už jsem se lekl, že jsou na midě. Jestli to nebude nějaký fake. Ale zdá se, že ne? Zajímavý. Počkám, oni jsou všichni na setě a on tam plentuje, nebo? Zajímavý. Nice, good job. Tak, dobrý, tohle bys nevyhráli. A vezmu MP7, vezmu tady smo, ještě moly. A... No a je moly tam. Oh, sorry, man. One palace. Come help me. One is dead. Nakonec to nedopadlo úplně tak špatně. Ale z té rampy mám furt strach teďka. Come on, A, please. No steps B, I don't hear anything. There you go. B is clear. Laying down smoke. Ale tady je ta rampa taky clear. A nebo taky ne. Pit. A oni to vážně takhle pušnou oba najednou. One more. Nice. Tak, fajn, parádička. Máme 4-9. Asi vezmu M-ku normálně, granát a dva fleše s decoyem.
flashbang. Throwing fire. Tady bych se vážně nedivil tomu, že je to B, ale... Necháme se překvapit. Nosím mid. BBB, go I'm from behind. Mine 45 one. Nice. Nice. Nice, no, nice. Dobrý. Takže nakonec. Nebezpečí zažehnáno. A není tady něco? Nevím, jestli ta tlumená MK teďka nedává větší poškození po tom updateu, ale... Nebo se to vztahuje na obě MK? Nejsem si teď úplně jistý. Technická pauza, no skvělý. No, tak týpek se napojil po skončení dvouminutové přestávky. Parádička. Fakt skvělý. A za to my máme teď... No, dobrý, už jsem se všel, máme týpka IFK, ale asi ne. Maybe midcast. No, což pravděpodobně bude mít. Wow. Ne, help, help. Ah, kroci. Orange, co tam sakra dělá Orange teďka? No tak. One more. Short. Low HP short. Ah, tohle byla škoda. Mohli být teďka byly takhle line upnutí. What the fuck, they are Astralis or something? Oh my god. Cože? Já nevím, co mám vzít, vezmu zase tu M-ku. Can you push me on ninja? Purple. All mid again. Už zase tohleto. Ramp. All mid, ale ne. It's A, guys, it's A. One hour spawn. No. Já zkusím jít teďka na B. Mid maybe. Don't peek. Ale one more. Short AVP. B, Molotov B. One B. Škoda no, nevyšel mu tady spray. Co se dá dělat? No, každopádně vypadá to, že už to tady ukončíme, takže sám tady tahle ta část díbla, tak budu rád. Wow. Když dáte like, popřípadě zrcháte ten kanál odběr a pro dnešní epizodu už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.